Já vás zdravím, středoškoláci, máme zde další hodinu fyziky. Dnes se budeme věnovat Newtonovu gravitačnímu zákonu. A víte co, já se vás nebudu ptát se na obrázku, já vám hned pustím takový jeden příběh. Tak poznali jste, co je na příběhu? Výborně, je to mladý Isaac Newton, který v letech 1665 a 1667 studoval v Cambridge a protože řádila e, morová epidemie, tak se vrátil do rodného města, rodného domu, který vidíte na pozadí. Je to dům v panství e, Manor, to znamená Woodshorpe Manor. Je to Oblast, která je severně nad Londýnem v Anglii a kousek od Nottinghamu. Tak to je jeho rodný dům. No a traduje se taková historka, že mu seděl pod stromem, spadlo mu na hlavu jablko a on přišel na myšlenku gravitace. Někde jinde píší, že to, jak viděl padat jablka a různé jiné ovoce ze stromu, ho přimělo právě tady k té myšlence. Tak pojďme se podívat, co ta myšlenka obnáší. Ještě než se k tomu dostaneme, jenom tady připomenu, že to není čistě jenom fyzik, ale že byl také matematik, velice dobrý astronom, a také teolog a alchymista. No a je to takový jeden z nejvýznamnějších fyziků té klasické fyziky. Tak, pojďme na tu myšlenku gravitace, kterou dnes známe pod názvem Newtonův gravitační zákon. Takže máme dvě tělesa, Každá takováto dvě tělesa se navzájem přitahují stejně velkými gravitačními silami opačného směru. No tak to my již známe ze zákona akce a reakce, což je třetí pohybový zákon. Takže modrá koule přitahuje, to je modrá síla, oranžovou kouli, a oranžová koule přitahuje modrou kouli stejně velkými silami ale opačného směru. Tak toto již známe ale nevíme prozatím nic o velikosti této síly. To znamená velikost tady té gravitační síly pro dvě stejnorodá tělesa tvaru koule, to znamená koule vidíte, a stejnorodé znamená, že, mají, že jsou tvořeny jednou látkou, to znamená jedním materiálem, není třeba půlka ze dřeva a půlka ze železa. Takže velikost této gravitační síly závisí přímo úměrně na součinu hmotnosti těch dvou koulí. Takže pokud si označím M1 hmotnost modré koule a M2 hmotnost oranžové koule, tak potom je to M1 krát M2. A nepřímo úměrně na druhé mocně je vzdálenosti středu těch koulí. Takže já si vyznačím vzdálenost středu R. A to je na druhou. No a pak si tady můžete všimnout, že tady G, no to je právě ta konstanta přímé úměrnosti, a to je konstanta, která se nazývá gravitační konstanta. Její hodnota je 6,67 x 10 na minus 11 Nm čtvereční kilogram na méně druhou. A jenom bych tady zdůraznil, je to konstanta, která platí pro každá dvě tělesa tvaru koule, která jsou homogenní nebo také stejnorodá. Tento zákon neplatí tedy jenom pro koule, ale pokud ty koule nahradíme Fyzikálním modelem, což může být hmotný bod, tak potom platí samozřejmě i pro tyto dva hmotné body. Platí i pro tělesa, která nejsou homogenní, což můžou být třeba případy planet, naší země, měsíce, slunce a tak dále. Jenom na uvědomění si, jak ta síla asi může být veliká, tak pokud si vezmeme naši zemi a měsíc, tak země přitahuje měsíc, měsíc přitahuje zemi a díky tomu, že hmotnosti obou těle jsou obrovské, tak ta síla, velikost té síly tak je také obrovská, 2x10 na 20 newtonu. Pokud si vemu naši zemi a míč, který je na povrchu naší země, tak ten míček zemi je přitahován silou o velikosti 20 N. Jsme na gravitační sila je již jenom 20 N. Všimněte si ten rozdíl 2 x 10 na 20 a 20 N. No a pokud bych vzal dvě bowlingové koule, které mývají tak přibližně hmotnost 10-12 kg, tak tyto dvě koule se budou přitahovat silou o velikosti 8x10 na minus 9 N, což už je pro nás neměřitelná hodnota. Přitahují se, ale my už nejsme schopni tu sílu naměřit, natož pozorovat, že by se k sobě ty dvě koule přitahovaly. Tak pojďme na nějaké početní příklady jak velkou silou se přitahují země a slunce. Hmotno země, takže hmotnost země si uvěduje 6x10 na 24 kg. Hmotnost slunce je 2x10 na 30 kg. Tady si jenom všimněte, že hmotnost slunce je milionkrát větší než je hmotnost země. Jo? 10 na 24, 10 na 30, rozdíl 6 řádů, to je 6 0. To je milion. Jo? Takže milionkrát je hmotnost slunce větší než hmotnost země. Vzdálenost středu je přibližně 150 milionů kilometrů. Kilometry nahradí metry a mám 3 místa, 6, 9, 10, 11. Takže 1,5 x 10 na 11 metru. Máme vypočítat, jak velkou silou se budou přitahovat, až budeme potřebovat samozřejmě gravitační konstantu. Tak já tady nastěním tu situaci. Takže země přitahuje slunce silou FG, slunce přitahuje zemi silou minus FG, Přičemž jsou stejně velké, ale mají opačný směr. Vyznačím si tedy, nebo napíši si, eh, Newtonův gravitační zákon, že gravitační síla, kterou se dvě tělesa tvaru koule přitahují, je gravitační konstanta krát součin hmotnosti těchto dvou těles lomeno jejich vzdálenost na druhou. Takže pokud dosadíme hmotnosti Země, hmotnost Slunce, vzdálenost Země Slunce a gravitační konstantu, tak teď pokud umocním na druhou, tak 1,5 krát 1,5 je 2,25, 10 na 11, na druhou je 10 na 22. druhou. A teď si tady dám 6, 2 a 6,67 k sobě a ty mocniny desíti si dám taktéž k sobě. No a teď si pojďte, že to dají spočítat z paměti. 6,67 děleno 2,25 je přibližně 3. 3 x 2 je 6 x 6 je 36. 10 na 24 a 10 na 22 můžu pokrátit, tady mi zůstane 10 na 2. 10 na 2 krát 10 na 30 je 10 na 32. Krát 10 na minus 11 je 10 na 21. 36 krát 10 na 21 je 3,6 krát 10 na 22. Takže vidíte, i z paměti takovýto příklad můžeme vypočítat. Takže máme tady velikost síly, kterou přitahuje slunce zemi, stejně tak země slunce. Je to obrovská síla, ale působí na obrovská tělesa, takže zrychlení, které způsobí, bude velice malé. Koule o hmotnosti 1 kg padá volným pádem z výšky 10 metrů k zemi. Takže koule o hmotnosti si označím mk jako koule 1 kg. Vypočí, jakou silou na sebe vzájemně se zemí působí a jaké má koule a země zrychlení. Hmotnost země je 6x10 na 24 kg, poloměr budeme značit velkým R, 6371 km převedu na metry, to na 3, ještě připíši, to je 3, 4, 5, 6, 6 3, 7 1 000 x 10 na 6 metrů, gravitační konstantu a výška 10 metrů. Tak a máme vypočítat velikost síly a zrychlení. Takže já začnu nejprve velikostí síly, velikost gravitační síly. Vyznačím si obrázek naše země a to je tady ta koule. Tak, já si tu zemi trošku zesvětlím, abychom viděli ty jednotlivé síly, které zde působí. Tak a vyznačím si hmotnost koule MK a hmotnost země MZ. Jo, ještě jednou připomínám, pro tady ta vesmírná tělesa, země, měsíc, slunce dáváme velké M, velké poloměry a tak Tak, tato dvě tělesa na sebe působí stejně velkými gravitačními silami, ale opačného směru. Takže já si vyjádřím velikost tady té síly je G krát hmotnost jednoho tělesa, hmotnost druhého tělesa, vzdálenost na druhou. Tak, hmotnosti mám zadané. Ale vzdálenost, tu si pomůžu ještě jedním obrázkem. A sice, ta koule je 10 metrů nad zemí. Takže 10 metrů nad zemí, to je h, si označ... mám označeno h. A teď tady ještě mám poloměr země, to je r. A my tady máme v tom vztahu toto malé r je vzdálenost středu těch dvou koulí. Takže malé r je velké r plus h to si také dosadím za to malé R. Takže R plus H, ale je to na druhou, tak to bude celé na druhou. Tak, a teď už můžu dosadit jednotlivé hodnoty, takže gravitační konstanta má tady tuto hodnotu, hmotnost země, hmotnost koule a tady je poloměr země plus těch 10 metrů. To je to H, to je ta výška nad povrchem. Tak, pokud dosadíme, tak nám vyjde přibližně 9,86 N. Takže země a koule se navzájem přitahují silou o velikosti 9,86 N. Tak, pojďme teď na zrychlení. Takže tady přidávám zrychlení koule a zrychlení země. Tady mám údaj, který jsem vypočítal na té předchozí stránce. A pojďme na zrychlení. No, tak já si tady napíšu druhý N v pohybový zákon. Tam se zrychlení vlastně definuje kde nám říká, že jestliže máme těleso o hmotnosti m, na které působí síla, konstantní síla o velikosti F, tak mu uděluje zrychlení o velikosti a. A směrově je samozřejmě to zrychlení ve směru té síly. Takže já teď použiji ten druhý Newtonův pohybový zákon tady na tuto situaci. To znamená Mám tady těleso o hmotnosti mk, působí na něho síla gravitační, tím pádem mu způsobí zrychlení gravitační. Takže hmotnost mg, to, toto těleso má hmotnost mk. Působí na něj síla gravitační fg a zrychlení tam tím pádem bude ak pro kouly. Tak a tady z tohoto vztahu teď si můžu vyjádřit ak, že AK zrychlení koule je Fg lomeno mk. Obdobnou úvahu bych provedl pro zemi, jen by zde vystupovala hmotnost země, takže zrychlení země bude fg lomeno m země. No a teď místo fg můžu dosadit tu hodnotu, kterou jsem si vypočítal, tu znám. Takže dosadím 9,86 lomeno hmotnost koule 1. Je a vychází mi přibližně 9,86 metrů za sekundu na druhou. To znamená, když tu kouli upustím, tak za každou sekundu se rychlost zvětší o 9,86 metru za sekundu. No ale jak to teď je s tou zemí? Tak dosadím stejnou hodnotu gravitační síly, dosadím hmotnost země a vyjde mně, že zrychlení země je přibližně 1,6 x 10 na minus 24 metru za sekundu na druhou. Co to znamená? že za každou sekundu se velikost rychlosti naší země zvětší o 1,6 x 10 na minus 24 metru za sekundu. Což je tak nepatrná a malá hodnota, že ve skutečnosti ji ani uvažovat nemůžeme, že se pohybuje. To znamená, teoreticky naše země se opravdu pohybuje směrem k té kouli, ale ten pohyb je tak nepatrný, že ho vlastně nemůžeme ani pozorovat. Můžeme shrnout, takže Newtonův gravitační zákon nám říká, že každá dvě tělesa, která jsou homogenní tvaru koule, se vzájemně přitahují gravitační silou, která má stejnou velikost, ale opačný směr a je přímo úměrná součinu hmotnosti těch dvou těles a nepřímo úměrná druhé mocně jejich vzdálenosti konstantou úměrnosti je gravitační konstanta, která má hodnotu 6,67 x 10 na minus 11 Nm čtvereční kilogram na méně druhou. A je to konstanta, která platí pro každá dvě takováto tělesa. Jenom tady upozorním, že pokud se vzdálenost těch dvou těles zdvojnásobí, tak když bude, dosadím za R2R, tak potom se mě velikost gravitační síly je to na druhou ze čtyř násobit, znamená bude čtyřikrát menší. No a to by bylo asi tady v této kapitole vše. Takže já se s vámi rozloučím. Pokud byste chtěli přispět na mou činnost, budu rád, nebo se zapojit do mého vědnostního programu. A u další hodiny se těším zase na shledanou.